Did you see Papa Gorilla? Did you see Papa Gorilla? Okay. Slavik, tu byly velké skály. Pozor, jak tam vesná to je. Tu byly velké skály. Jo, si to. Tam. Burma. Over there. No, no, it's there. Byly velké skály. Co robí? Počíví. Nie to čo leží na tam. Tam ten obrov. Kde? Ich guck mal da. Der Freund hat sie ein bisschen.